Dneska nás čeká strašně velký úkol a to je udělat dýňovou polívku. Já ji nejím a samozřejmě mám tady i Bendu. Musel jsem to nějak jinak udělat, že jo? A samozřejmě Benda ji taky nejí, jenže jsme teďka, můžete si všimnout tady na mojí levý straně, jsme dělali dýni nebo jsme ji vyřezávali a minulý rok jste nám radili, že bychom ji mohli vlastně udělat jako polívku, tak to zkusíme, nevím, zda se to dělá z této dýně, to je jedno, uvidíme, zda to bude dobrý, zda to budeme vůbec jíst, ale trochu se toho obáváme. Já se hlavně obávám toho, jestli vůbec tahle ta k jídlu, jo, protože všude možně, kde my jsme to teda hledali, jaká by se jako proto měla používat, tak všude byly nějaký takový ty klasický fakt jako navaření, nějaká ta Hokkaido a blablabla. A nikde jsem neviděl, že by se k tomu mohla používat tahle ta klasická. Snad nechcípnem, no. Ne, to ne, ale uvidíme, jakou to bude mít chuť, ale třeba nám to bude chutnat. A nebo je možné, že právě, jak to není teda navaření, tak bude mít hnusnou chuť. To se dozvíme za chvilku, my se s Vendou na to musíme převlíknout samozřejmě, protože nechceme být zasraný od smradlavý dýně. Krása. Jako je obří, teda hrozně. Je hrozně obří, fuj. A... Samozřejmě máme nějak jako celkem velký hrnec, tak jako něco se tam bude vejít, sice ne asi tak jedna třetina možná. Měli bychom asi nejspíš říct, že my budeme dělat nějakou jako krémovou, my jsme si totiž našli nějaký úplně totálně jednoduchý recept na netu. Jako no. Kdybyste dělali nějakou krémovou polívku, prostě já nevím, ta přísada, sůl, cibule, rozmixovat, smetana, vývar, popřípadě mi bujon, protože vývar se pak nebudem se s tím srát. A měli bychom to mít prý za půl hodiny, tak nám teďko zapněte stopky. Nikdo si nebudu stříhat. Zapni je, dělej. Dobře, co první, tak mám to nakrájet? Ne, ty máš cibuli. Super, viď, jako minule, že bys vrečela, dobré, no tak. Jo, jdem na to. Ale mě tam celkem lidi radili, ať mám třeba ubrousky, navlhčený ubrousky u sebe, nebo něco takového. Upřímně, nevím, jestli by to pomohlo. Dík za ty zvuky. To mě nápadlo, sorry. A já jdu tohle trošku naporcovat, trošku se toho obávám. Ale já nevím, který nůž bude lepší. Myslím klasický. Dobře. A kterou část vezmeme? Tu nejlépe hezkou. Tady tu tvářičku, že jo? Určitě ne, tady tu část, kde je ta lihovka a podobně. To bych si, já to stejně poloupu, že jo? Já vím, i tak. Tohle bude sranda na to koukat. Ty vole, to nejde. Bude to sranda. Pokud byste lidi chtěli dobrou se nějaký další vaření tady u Maky na kanále, tak hoďte samozřejmě like. Vidíte sami, že Maky už to samo o sobě hned od začátku hrozně baví. A když tak můžete dát samozřejmě nějaký nápady do komentářů. Jako aspoň nějaká ta část je venku teda, jo, to je super. Ale bejt tebou, vezmem si tady nějakou tu váhu a oni tam psali totiž, že tam prý máme dát kilovku. Tak to je tohle. Tak to bude... Dobře, jdu pro váhu. Je tak půl kila bych řekl, takže ještě budeš řezat. Tak to je řík voloupu všechno a pak to teda budeme vážit, jo. A nejdřív se musíme zbavit těch hnusů. Ale já nevím teda, co jsi minule tak stěžovala teda, ale mě teda zatím nic nepálí. Až ji začneš krájet. Vždy krájím. Nekrájíš. A dáme ty normálně klasický jako kostičky, nebo chceš plátky? Asi kostičky udělám. No samozřejmě, že kostičky. Tak sorry. Plátky, what the fuck? Já mám rád plátky. Stejně to bude mixovat, takže kostičky. No to je pravda. Víte, co by byla největší sranda, kdyby mě to vůbec nepálilo, ale všechno by to šlo k makyně do ksichtu. Já bych se upřímně nedivila. Tak, já mám nakrájeno, ideálně. Ježiš, to bylo nějaký rychlý. Dávat to tam zatím nebudu, protože si to potřebujeme, že ještě navážit. Tak já vezmu jinou misku, zatím to tam prcním. Možná by to bylo jednodušší, no. Cibule je tam, a nic mě nepálí, jo, jenom to chci podotknout ještě, jo, jednou, jako, jen pro informaci. Já jsem si tady vyndal teďko váhu. Takže nějak to teda pomalu, jestli začnu teda tady trošku vážit. Nejdřív si odvážím teda nulu, to bude nejhorší, počkej, zapni. Ha, už tam je nula. Teda nechci nic říkat, Maky, už máme 300 gramů, to jsem skoro nic neudělal. Ježi, no tak toho tam bude víc. Jakšmarja, kdo to bude jíst pak? Záchod. Ale když teda tohoto je teda půl kila, tak mě by reálně pak zajímalo, kolik fakt celá ta dýně vážila. Tak to můžeme pak zvážit. Asi jako jo.
upřímně je zvláštní, že tady vaříme takhle jako spolu a zároveň mluvíme na tu kameru. Jako my obecně s Venou hodně často vaříme spolu, nebo... Jak ses pozastavila? jako jo, často, ne jako vždycky, ale často hlavně snídaně spíš asi nejvíc, ale takhle je to takový zvláštní. Být vedle sebe, oba dva takhle toto a mluvit. Tada, tak máme lidi půl kila, takže ještě další půl kilo, jo, trošičku. Já jsem říkala, že to bude asi kilo. Tak dýně je málo, maky už se s tím stají hezky krásně rve. Když má to fakt teďko vypadá, jak kdyby si někoho piplala hlavu. Jak v podstatě tady máš ten ksicht u toho, víš? Jo. Máme teďko 786 gramů, takže si myslím, že po tomhle tom by to mělo asi nejspíš stačit. Ale uvidíme, kolik toho dáme do toho hrnce, protože se nemít, no. Jakože prostě ten jako hrnec... Na jednu stranu. Ale uvidíme. Jako je toho docela jako hodně. Jako ale upřímně už to dýně tolik... Proč mi teďko to najednou hodilo, že to je o 100 gramů víc? No to nevím. Ok, Maki, tak 950 gramů, hele, já si myslím, že to je teďko dva poslední kousky a stačí to. Ok, tím pádem já do cibule přidám olej. A pak necháme to zezlatnout a pak tam teprve přidáme teda tu dýni a zalijeme to vodou. Ale akorát fakt, že jo, 1010 gramů, krása. Teoreticky vždycky úplně nemám ráda, jak vždycky cibuli, nebo cibule se strašně dlouho vždycky dělá, než jako oproti na, nevím, když tam děláte třeba maso nebo tak, ale strašně to hezky voní. Já si k tomu stoupnu a už mě začínají pálet oči a nechápu, že Václav s tím nic neměl. Tak, pomalu tam dáme dýni. Pamatuj si, Veno, že jsi tam měl kilo, aby si pak zvážil tu dýni. A jako je toho hodně. Zalijem to vodou. To bude stačit, to asi myslím. No jako netváří se moc hezky. Já se toho trochu bojím. Přidáme tam ještě bujon, výber nemáme, chápeme se. Nejsme zrovna ty, co vyvařili, no prostě bujon, teda vývar. Necháme to pak vařit do změknutí a pak budeme pokračovat dál. Takže teďka si musíme hold chvíli počkat. No to je hnus. Nevím, říkám si, jestli stačí jedna kostka, anebo dvě. Ale zatím tam hodíme jednu, když tak tam přihodíme i tu druhou. Přesně do toho nebudeš investovat další bujon, ne? Když to s tebe pak vyhledem. To je jako taky pravda. Sice teďka si připravíme, jako kdyby jsme byli ve vaření pat a mat, ale tak je to jídlo zrovna, který jako asi neočekáváme od toho, že bychom to jedli, jo, takže uvidíme. No a lidi, vidíte to? Chudák dýně už nemá hlavu a nemůže jí takhle jako včera krásně hladit, že jo? No. Jako vážně, to je ten zlomený nožík. Podívejte se na toho vrahouna. Počkej, zabila jsem tu dýni anebo ten nůž? Oboje. Asi to máme. Je to jako už měkký, už to propíchnete jako vidličkou, takže si myslím, že už by to mohlo jít rozmixovat. Trošku se toho bojím, ale uvidíme. Doufám, že nebudu vohozená, protože to bych byla celkem nerada. Ale rozhodně by to bylo celkem vtipné. A sexy. Ne, to ne. Asi to chvíli potrvá. A už to bude. Rozmixovaný to asi teoreticky máme, teďka tam teda ještě sakra přidáme smetanu, kterou asi taky teda zamixujeme a pak to teprve budeme dochucovat, jo. Přímě, jako nesmrdí to jako tou dýní, ale není to jako taky vábní chuť. A mám ohozenou stěnu. To si děláš srandu, ne? To zase budu muset tady nějak malovat. Jak ty? A kdo jiný? No tak jo. To prostě nalijeme, že jo? Jo, a nalijem to úplně totálně všude. To je detail, to se utře. Ty smetany jsme tam dali trošku víc. Jako já si furt říkám, že to je takový jako bílý, ale... To je jedno, to se sní. Mně spíš ráno teďko přijde, kdyby to bylo curry. Taky jako žluto-bílý. Maki, já navrhu, dáme to vedle na stůl a budeme teda dochucovat. Dobře, první pokus ohledně toho, jak to chutná. Pak to dochutíme. Ježíš, ne... Já se toho bojím prostě, sorry. Tak nejdřív maky, jo.
A few inches later. Mě to vždycky hrozně trvá, to nechápu. Maky má ráda asi takový ty studený polívky. Je to takový sladký. No tak to mi chutnat nebude. Již ochutnej to. A jo, dobře, já to udělám jednoduše. Cvak. Když máš to... To mě stačí. Ne, vůbec nic necítíte. Nechutná to blbě. Nevím, proč já v tom cítím ořechy. Je to divný? Je to divný. A nevím, taky bez chuti, jak tam je ta sůl, to je strašný. Tak jo, co tam teda dáme? Maky tam teda hodila pepř, trošku koukám. Je to pepř, jo? Jo, je to pepř. Už opepřenou ruku celou, viď? Trochu, v pohodě. No a sůl bych tam dala minimálně dobrý dvě lžičky, klasicky. Já tak jenom jednu zatím. A uvidíme. Jsem jako připravený na druhou ochutnávku, teda jako jo. To je moc dobrý. Jo, tak druhá ochutnávka, schválně. Jako není to zas tak hrozný, jak bych já očekával. Aspoň už to má nějakou trošku chuť, asi je tam hodně ještě sůl. Furt je to strašně sladký. My s Venou celkem jako hodně solíme teda, jak u kterého jídla. A co se týče polívek, tak u nás jde maximálně tak květáková. Ta je dobrá. A tím končím. Tohle je trošku tomu podobný, ale jak člověk řekne dýně, tak to je jako... Asi řekneš, no tak to fakt nevím, jestli chci jíst, no. Asi tak. Jako lepší. Jako nejde to zase tak hrozný. S tou solí už je to lepší. Jako ne, že ne, čekal jsem to teda daleko horší. Můžeme si k tomu ještě představit nějaký krutonky, nebo obecně něco, aby se dalo přikusovat. Fakt bych očekával reálně, že mě to chutnat nebude. Není to tak hrozný, ale vadí mi teda v tom ty kousky tý dýně, jak tam prostě cítím miniaturní kousky. Tak jsem to ještě měla. Ne, jak to prostě, no, toho se nezbavíš, že jo. Ale ty máš je v květáku. No tam je to chutná. Tak možná tu dýni i nějak zvládneme dodělat. Já ji dodělám tím, že ji vykopnu z okna. A jako dobrý, ale je to dobrý. Jako, není to špatný, lidi, zkuste si to doma. Když jsme to zvládli i my dva. Tak to zvládnete taky. Přesně, který úplně jako očekával, že to bude největší humus, tak to jako není až tak špatný. Jo. Řekla bych, že jako asi my bychom se z toho jakoby nenajedli, ale třeba vidím to, když člověk nemá po celém dnu jakoby místo večeře tolik hlad, tak jako že si aspoň něco dá, takže to si vidím jako já, že asi budu takhle ujídat pomalu. S ním to možná ještě přidělám, uvidíme. To si myslím, že do té doby už asi bude... To asi jo. Hajzlu. Tak skončí bohužel v koši. Ale já si myslím, že jsme to asi zvládli velice dobře. Já jsem fakt reálně překvapený. No, pokud jste to dokoukali jak jsem, tak blahopřeju. Myslím si, že to bylo velice náročné pro ty, co mají rádi dýňovou polívku a dělají třeba jinak, takže jsme s tím se matlali úplně jinak a takhle. Ale zase, jako musím říct, že jako na to, jak jsme si mysleli, že to teda nebude dobrý, tak... Dobrý. Jo? Fakt jsem já jsem reálně překvapený a já jsem vybíravý v jídlech jako vado. Rozhodně. Takže pokud třeba nejte nějaký fakt jídlo, který jste v životě za první ještě neměli, ale říkáte o tom, že to nejíte, tak to někdy ochutnejte, zkuste to a uvidíte, třeba dopadnete tak jako my dva. Takže když zkoušíme sushi? Ne, já se rovnou nechci. Uvidíme, třeba budeme zkoušet i něco jiného příště. Já doufám, že se vám to líbilo. My se uvidíme příště a na viděnou. Čus.